Dneska jsem si začal vyrábět takový rošt, takovou postel do lesa. Takže zatím mám připravenou konstrukci. Tu jsem vytvořil ze 3 prutů, takový průměr tak 5-6 cm. A tu základnou, ten spodek, to je ze syrovýho tvrdého dřeva. Průměr tak 8, 10, ani ne. Nechtěl jsem kácet ty větší průměry, takže jsem si uříst takovýhle strom. Takovýhle průměr a udělal jsem 4 takovýhle spěry. 1, 2, 3, 4. Takový výstuhy. A vlastně, když mám tuhle tu kostru takhle připravenou, tak na to budu vrstvit v tomhle směru pruty. Asi takovýhle pruty. Budu dávat na husto vedle sebe, udělám si takový rošt na spaní. Je to natrvalo, takže použil jsem nějaký hřebíky. V nouzi by to šlo udělat nějakou liánou, svázat. Ale já to tady mám na tomhle svém místečku, že to budu tady často využívat, kor teďka přes léto, že budu často venku, tak abych se pohodlně vyspal. Ty konce si zaříznu. To samý udělám na druhé straně. Zhruba nějak takhle mám připravený ten rošt a teď musím nasbírat pruty a vyslat to, proplet to prutama. Postel bude hotová. Takže jo, nanosil jsem si nějaký pruty, abych měl. Zase zaříznu na míru, abych to měl hezky. Dozačistím to, dneska budu muset pobalit. Pokračovat až druhý den. Mám skoro hotovo, stačí mi dodělat tohleto poslední pole a vyslat nějakým klestím, dělat si takovou karimatku. Člověk nemusí pak ležet třeba na mokrý zemi, je to mnohem lepší, než se válet někde na hlíně. Fajne.